Ahoj, zvu vás všechny na akci Exclusive Black Night, která se koná 15. března od 21 hodin v Liberci v klubu Include, což je v centru Babylon. Vystoupí finalista soutěže Hotel Paradise DJ Rocky Rockwood, Tom Malár a David Steele, to jsem já. Takže přijď se bavit, uvidíš nabitej program, sexy go-go tanečnice, hostesky, budou welcome drinky a tři z vás, kteří budou mít největší počet lajků tohoto videa na Facebooku, tak dostanou XXL kýbl Kuba Libre, takže přijďte se všichni najedlat s náma. Těším se na vás. 15.3. Liberec. Zvuk jako od letadla, chyť se madla a stisni pádla, 580 koní zatlačí každýho dvě.